Krásný den vám přeju, dneska máme čtvrtek, 5. října. A já mám na dnešní odpoledne naplánovaný úklid, trošku větší úklid. A pak bych sem začala dávat nějaký podzimní dekorace, protože na to, že máme 5. října a podzim je moje nejoblíbenější roční období v roce, tak stále to tady nevypadá úplně podzimně, když nějak už jsem začala. Ale nejdřív vždycky potřebuji víc uklidit a pak dávat nějaký dekorace. A ukážu vám, co mám teďka novýho. Včera jsem byla v Hornbachu a vzala jsem si tam 3 věci, tak to vám ukážu a pak půjdeme společně uklidit. Uvidím, co dneska stihnu, že tak budu pokračovat zítra. A do zítřka bych to měla dát dokupy všechno, takže se na to moc těším. Včera jsem teda v Hornbachu koupila tyhle ty 3 věci, mají tam celkem dost podzimních dekorací. A já teda miluju tyhle ty různý džbány tam jsou a karafy a vázy a tak. A já jsem si vybrala teda tuhletu nádobku na olej. Jednak takovou podzimní dekoraci, protože to je taky oranžovo-hnědý, mám ráda tuhletu barvu. Ale má to i využití. A pak teda 2 dýničky mají tam keramický. Tyhle ty zrovna jsou neplastový polyesterový, myslím, lehoučky. Tady vám teda ukážu z toho, co už mám nějakou dobu doma. Tuhle svíčku jsem dostala k narozeninám od rodičů. Potom tady mám tenhle bytový spray, bytovou vůni, s vůní dýně, pekanů a waflí. Je to celkem sladká vůně, upozorňuji. Ale není úplně špatná, ale přece jenom mám radši třeba tu svíčku nebo vodní tyčinky nebo difuzer a tak, takže není to úplně 10 z 10. Každopádně objednávala jsem na Notínu. A pak tady mám už skoro teda pryč tu svíčku, kterou už jsem vám ukazovala v nějakém vlogu. A až dohoří, tak teda to taková hezká dozička na něco. Jo, pak tady mám ještě tyhle ty 2 sušené kytičky, které jsem kupovala naposled v Sincej a který pak teda spojím a dám do nějaký vázičky. Pořád jsem mi nikam nedala, ale já prostě nedokážu dekorovat, když nemám uklizeno a k tomu úklidu jsem se neže neměla, ale nebyl na to úplně prostor a vlastně pak ani chuť, takže snad každý pochopí. Udělám si k tomu teda kafe. A mám teda na sobě teda ty moje oblíbené pohodlné kalhoty, které jsem si kupovala loni na podzim a staly se z nich takový jako podzimní kalhoty, protože i tou barvou připomínají podzim. A mám takový pocit, že jsem v nich loni taky uklízela. A točila jsem uklízecí video na podzim, takže se to trošku opakuje. Každopádně celý ten outfit miluji. No, vzala jsem si nakonec teplejší svetr, protože je fakt chladno. A došlo mi, že se docela stejně mám tady natáčet v tomhle stavu, protože fakt je tady nepořádek a každá jedna věc potřebuje chvilku pozornosti. Každopádně mám na to vyhrazený čas dneska, zítra částečně taky, takže jdeme na to. A holt to tak nikdy je. Když mám třeba dělat problém se na ten úklid naladit, že se vám do toho fakt nechce, tak já se vždycky snažím něčím zpříjemnit. Takže už tady mám připravený podcast, kafe s dýňovým syrupem. Mám tady kafe s pumpkin spice syrupem a svíčku. Takže o trošku příjemnější to bude, byť toho bude hodně a nechce se mi do toho na jednu stranu. Ale tak, když se na to člověk dobře naladí, tak to jde. Nebudu tady říkat, že se mi vždycky chce uklízet a že vždycky je to terapie, nebo respektive často. A to jsou i dny, kde se do toho moc nechce, ale už to tady potřebuji mít uklizený, takže jdem na to. Rozhodla jsem se, že tohle video nakombinuji ještě s voiceoverem, aspoň částečně, ať to nemáte převážně s hudbou, ale ať mě taky víc slyšíte. Takže vás zdravím ještě jednou takhle. A teda jako první jsem se pustila do mytí i grillu, což už proběhlo. A do mytí sporáku, což jsou takové 2 moje asi nejméně oblíbené činnosti. Takže jsem si to chtěla odbít takhle na začátku a pak teda mytí dřezu, což už bývá příjemnější, pokud to moc neodkládám. Jak teda můžete vidět, tak používám kombinaci bílého octu a jedlý sody. Používám to už dlouho na úklid, takže pokud jste nezkoušeli, tak doporučuji, bílý oct zbavuje zápachu a v kuchyni i v koupelně. Používám takhle v kuchyni i v koupelně. Potom teda smotat nabíječky, uklidit, vyluxovat sedačku a vlastně i celý obývák a kuchyň.
seem so problematic. Why are you acting so neglected? It feels so cold and unaffected. Swear to God that I don't want this. No. Something about you isn't right. Swear you can make me lose my mind. Lying here awake at night. If this is love, then I don't want it. Chvilka mazlení s Dexem a přesvědčování ho, že vysavač je kamarád a že mu nic neudělá. A potom, co jsme se domazlili, tak jsem šla teda dodělat tu kuchyň, kde mezi tím působil ocet s jedlou sodou dohromady. Takže jsem to pak už vyčistila, vomila a tak. I don't know where to go. See a lot of colors. Only feeling blue. There's a lot of colors lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze. Tady jsem vám chtěla ukázat mlčený ubrousky, který voní po melounech. Já jsem si toho v drogerce nikdy nevšimla, ale moje mamka jo, tak mi je přivezla. A já teda na samotný úklid většinou používám hadřík nebo houbičky a pak vlastně, když už je to skoro hotový, tak použiju tyhle ty vlhčené ubrousky, nebo třeba jeden a otřu s ním jak dřez, tak sporák, tak stůl. Potom jsem se vrhla na mytí těch sítek ve dřezu, který teda dávám takhle do mističky, tam přidám jedlou sodu, bílý ocet, nechám to působit zase, pak ta špína, masnota, všechno jde dobře dolů, takže takhle se mi to osvědčilo, takhle to doporučuji, pokud třeba neznáte tenhle ten trik. Talking back at me. There are a lot of choices waiting to be made. Too many choices making me afraid. A potom teda otřít skřínky, madla a troubu a tak. Do difuzéru jsem nakapala pár kapek tohohle vonného oleje antistresového, Refresh and Focus se to jmenuje, a objednávala jsem to na Notinu, pak jsem srovnala poštářky a dala do býváku vypraný koberec, který mi přijde, že jsem vždycky tak jako zútulní, a když tam není, tak je prostě vidět, že tam něco chybí. Mně teď došlo, že nějaký vlog na zpátek jsem vám chtěla, nebo já jsem ho dělala, takový haul dvou balíčků, který mi dorazily. Akorát se mi ten vlog usekl dřív, než měl, z nějakého důvodu. Jestli jsem to nějak špatně označila, každopádně ta část, kde ukazuju ten balíček, nebo ty balíčky, tam není. Tudíž jste neviděli ty voný tyčinky, které jsem se objednávala. Objednávala jsem se do zásoby asi 4 balení. Mám oskoušený tyhle ty. A já teda ty voný tyčinky úplně miluju. A tyhle ty, které jsou v krabičce, tak to je klasický Palo Santo. Teda ještě tyhle ty dvě. Takže když tak takový tip, ale nevoní to úplně všem, tak jenom tip jenom pro některý. Tak pak vám tady ještě ukážu jeden z dárků k mým narozeninám ještě. A je to další svíčka. Krásný balení mimochodem. Moc hezký a moc voňavý. Přemýšlím, kam jí dám. Ale někam určitě. Já to vymyslím. Takže ještě jednou moc děkuju. A ještě vám ukážu, jak ta svíčka vypadá, protože kromě toho, že krásně voní, krásně zabalená, tak ještě úžasně vypadá. Koukejte. Tada! Ještě byste si mohli přičuchnout. Možná nechám otevřenou, ať už to tady voní, a dám ji asi takhle na roh, aby pokaždý, když se kolem ní projde, tak aby byla cítit. To odnesu k terárku. Ještě tady mám teda plátna, který jsem dostala k narozeninám, a zatím jsem je měla jenom tady opřený v obýváku. Asi bych pro ně našla lepší místo. Asi k tomu sednu. Protože Dáňa se rozhodl předělat zahradní domek, trošku to tam zorganizovat. Včera tam tmelil nějaký díry ve zdi a pak maloval do 2 do rána.
a udělala jsem tam z toho takový ne studio, ale takovou dílničku, kde vyrábí koberce, udělala jsem tam na to takový prostor a mě tam postavil stojan, jsou tam štětce, jsou tam barvy, takže to bude takový nějaký naše tvořící místo. Takže to tam budu odníst a potom budu muset jet, jsem domluvená s rodičema na večeři. Takže jsme se domluvili, že k ním přijedu a dáme si spolu večeři. Další den jsem měla volný dopoledne, který jsem taky věnovala úklidu, nebo respektive hlavně mytí oken, což už bylo fakt potřeba a co už jsem tak měsíc odkládala, takže tomu jsem se věnovala tenhle ten den. Udělala jsem si takový příjemný ráno, pustila jsem si svůj letošní podzimní playlist, měla jsem tady štrůdl od mamky, udělala jsem si kafe, takže taky ideální podzimní ráno. A pak jsem se teda ještě věnovala nějaký práci, kterou jsem potřebovala splnit a pak už jsem se do toho vrhla. A jsem ráda v tomhle chvíli, že to mám za sebou, protože je to po každý náročný a mám to místo cvičení na ten den. Takže jsem ráda v tomhle chvíli, že už to mám. A protože už jsem potom měla nějaký program a trochu jsem nestíhala, tak jsem se vrhla jenom na takový rychlej úklid v koupelně a v ložnici, kde jsem uklízala nedávno, takže tam to nebylo úplně extra. Po chvíli potřebuji akorát povíc, jak mám hotovo. Obývák z kuchyní je úplně hotový a proto jsem se tady pustila ještě do toho dekorování, který už bylo částečně hotový. Přinesla jsem si sem teda vázičky a zkusila tam nějak naaranžovat ty kytičky, co jsem ukazovala na začátku. A tady ještě můžete vidět, jak svítí ta lampička. Teda jsem si myslela, že bude svítit trošku víc tepleji do oranžova, ale i takhle vypadá moc hezky. To by bylo teda ode mě dneska všechno. Doufám, že jste si video užili, že jste si třeba u něj odpočnuli nebo vás naopak inspirovalo a motivovalo. A vidíme se brzo u dalšího videa, takže se mějte zatím krásně. Vidíme se brzo. Pa!